voices in my head. I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone. Tak čau, my tě vítáme tohoto videa a dneska to máme po dlouhé době. Zase. Ere je z Ostrava, ano. Ano, psali jste si o to párkrát v komentáři a jo. Jdeme si po delší pauzičce od této hry zpět zahrát. Budete mít první záběr od Ondreja, který druhý ode mě. Ano. A vlastně mezi tím, co jsme to nehráli, tak nám vyšla beta verze. Mm-hmm. Takže první dva. Mhm. Tak a my pojedem. Mhm. Dám takovou hnědou tramvaj. No zlatou, ne. A. No vypadá hnědě. Tak, hodíme si tam 14 na hlavák. Počkej, to vlastně pohodíme až z křižíku, ne. V kartě máte právě teď odkaz na předchozí dvě videa, dvě byly, jestli se nemýlím. Já si myslím, že bylo jedno jenom. Jen jedno? Dvě. Jo. Jo. OK. Oj. No taky nás můžete sledovat na YouTube, protože za posledních 20 dnů, tak... Naše videa sleduje 92,7% neodběratelů, což je špatný. To jo. Tak a my jsme teda dojeli na zastávku. Stále. Čítám Rožnu, jo? Za celou dobu nás sleduje nevím kolik, protože to tady neuk... Muglinovská. Za celou dobu tak nás sleduje... Tak naše videa nesleduje... Teda sleduje 76 odběratelů. Tento spoj nezastavuje na zastávce náměstí Svatopluka Čecha. Tak. Tak. Musíme 10, nebo 15, 10 mám pocit. Tak, uděláme nějaký screen na miniaturu krásný, tak hop, šup, a tam to sloup, ale dá se to. A možná bych miniaturu udělal tak, že tam budou nás obou screeny, jak pojedeme tu tramvají, že se dají vedle sebe nebo pod sebe. Mně teď napadlo, že si pak třeba vyskynu i já. To už jsme jako na konečné? No. Jo, to bylo rychlý docela. Tak jako můžeme ještě někam se mnou, že? Ne, dobré. Trošku se to zasekalo. Tady je to hlavní lobíčko, kde se spomuješ. Vystupte prosím. Last stop. Please exit this vehicle. Ty neotvíráš dveře? Otvíráš. Tak, kdybych bych otvíral dveře. Sekla ses? Malinko? Počkej, tak já zkusím popojet, snad nevyskočíš. Jsem se posunula jenom do prostředka té tramvaje. Nelly se nám zasekla a jezdí nám po tramvaji. Tak dobré, tak já to hodím do vozovny a přijdeme s ním koukej na tu nádhernou cestu. Nádherná cesta. Vyletíš se tramvaje, když to hodím na 60. Ty vole, já vibruju v té střeše. Ondro, ten záběr tak musíš dát, jak tady mám jenom tu hlavu. Hello. Tak. Co tu děláš? Se trochu pozrnuláš k tobě. Napravo, to, zetko, tohle je můj vlog z ježdění tramvají v střeše. Ahoj, typku.
To vzal trošku hopem. Já to vidím, takže za chvilku se tam bude vypadnu. Ten týpek trošku vykojil, hele, to dává se. Jo, pojď, kousíček. Já už skoro Neskákej mi tu. vyskočím. Já chci vyskočit. Tak ty jdeš doprava, takže nic neřešíš a blinker hoď tam doprava, to je ta šipečka na tom tachometru. A 15, jo? Počkej, že kde, co? 10. Kde mám hodit šipečku, nebo co? Ta šipečka je u toho čísla té rychlosti. Napravo ty šipečky, co tam jsou u toho, tak tu pravo, ano, přesně. Tak a jdeš. Nevím, jestli jsem jakože zmáčkla, nebo jestli něco udělal. 10. Zaplast na to dvakrát. Je to možný? Jsi zaplá a vyplá, a neřeš to ne. Ještě přestaň svítit? Jo. Danke. Čondro. Snapím, by to zastavit, nevím, nezapáním. Jo. Tak. Já se těším, až dojedem tam za výstaviště, tam to budeš moc pořádně rozjet. Tak můžeš. Máš plánu stále vystupovat, jo? Nemám. Zvonek a hop. Už jsem zazvonila, jsi neslyšel? Já nevím, tak pro jistotu. Tady můžeš pořádně rozjet, tady tě dlouho nic nečeká. Tady kopeček. Na těch 80 to rozjeď. A most. Ne, nečeká, že tady je zastávka. Já tam nezastavuješ. Okej. Okay. On takový pocit aspoň. A doufám, že ne. Jako možná bys měla, ale nebudem to řešit. Tak mi řekl, že tam nezastavu. A tady to další. Ne, tady ještě ne. Ne? Hrajem si na 4. Je menší kopeček. Tak připravuji brzdu. Když je to možné, no, protože tady jsou ty všechny možné. No, ještě k tomu je to moc, či? Prvnitř, jeď 20, já 21, jeď 10, já 11. Volám FBI. Dobrý. O Saramíru, jo, říkala až. Což nevím, jestli je tady přesně. Tak jeď a trošku pomalej to projeď a uvidíme, jestli budeš se zastahovat nebo ne. Protože já si jsem vůbec jistý aktuálně. Ona vůbec nekeca. Když nekeca, tak to neřešíme, ani nevím, co tu zastávku, protože je strašná tma. Trošku to rozjet můžeš, 60, 80, klidně. Jo, v pohodě. Jo a tady mimochodem 50 stále, jo? Jasný. Zastávka, jo? Jen tak mimochodem. Jasný! Že jo, já bych nemohla řídit fakt tramvaj, ale... Tak ty jedna radost toto. Tak tady bacha zastávka za tu zatačku, za tím obloukem. Keď bych mohla začít trošku zpomalovat, co? No jako nebylo by to úplně nejhorší, no. Nová huť, hlavní brána. Příští zastávka, nová huť, jižní brána. Vžum. Tak zvonek jedem. Jo. Tady to můžeš rozpálit. Rozpálím to, jak? Tvá oblíbená činnost. A zase bacha, jo, tak chvilku tam máš zastávku. Jo, v pohodě. Jsi říkala, že to rozpálím, tak to rozpálím ty. Jo, rozpál to. Zpomaluj trošku ty. Chtěla jsem říct nějaký okay, příklad. Asi... Pohodě. Už jsem tady. Prakticky. Mohli přejít, že jo. Já zastavím tady mezi tím, aby mohli jakože když tak... Aby to nebylo tak blbě. Jo. Máš plánu vystupovat? Tak chceš jít zpátky rovnou? Asi, hej. Ok, tak tam hoči. Zasek. Oh, vyletěl jsem. Tak já tebe počkám tady na zastávce. Nebo ne, jeď do vozovny a vyjedu z vozovny a potkáme se na cestě. Ok. Tak já si vezmu kachnu, tam mám nové zvuky. Ondra už nám teda vyskočil z tramvaje. Jak jste mohli vidět po tom, co byl Bugley, nějak se mu to povedlo zázračně. Já jsem za ním putovala dopředu, za mnou ode mě dozadu. Ty vole, já si jedu rychlovkou. Asi mohla zpomalit, že tady pak budou ty výhybky někde, já nevím, No, ano. Jo, jsou přímo přede mnou.
Asi most bych určitě tam mohla zpomalit. Most tam bude. Protože no, ty už jsi na hraničníku? Jo, tady už jsou ty výjimky v tom mostě. Já jsi na mostě, no, ty jsi na hraničníku, že? Jsem rychlá. Co bys chtěl? Je, tak, já to už tak zabalím na hraničníku a pojedu pak zpátky. Ty když tak to můžeš... Dobré, vypadá to dobře. Já můžu zasnout i interiér světla. A tak tomu zatím nemáme. Jde tady v Roboxu, aby byla tma? Jo, večer. Jak jinak? Takže fakt, když si přijdeš zahrát v 10 večer, tak budeš mít tmu jak v pytli. To rozumím. Když si přijdeš zahrát 6 ráno, tak ti tady bude mít, tak tady budeš mít prostě oranžový sluníčko na den. Dobrý večer, jsi to ty? Ne. Ne, nejsi to tady, pro mě nějaký typek, jsem mohla zazvonit. Nenapadlo mě tento v ten moment, já si myslím, že on na mě zvonil, nejsem si tím vůbec jistá. Tak, už jedu pod nějakým modrým mostem. Jsem na... když to stihnu, nestihla jsem to přečíst. Tak jedu po bílém mostě nad řekou. To seš ty? Jo. Čau. Smůla nedodržela rozhodu, takže žádné uhatečka nebudou. Ups, já jsem vykolejil. Ondro. Ondro. Já jsem zastávku projela na 70. Ne zastávku, ale odbočku na 70. A já jsem vyjel most na 70. My jsme oba vykolili. Počkej, musím se podívat. Dobrý večer. Už mě vidíš? Jo. Tady to kolo je, no. Tady to kolo, no. Čau, Ondro, já si myslím, že si už neprojedeme ani jeden. Čau, tak asi doběhneme na tu zastávku po chodníku. Nebo pojď sem. Kam? Myslíš, že nás někdo na tu zastávce vyzvedne? Vůbec nikdo, my to ukončí to video. Taky dobrý. To je to dobré konec tohoto videa a my vám děkujeme za zhlédnutí. Ano, nezapomeňte dát like. Nezapomeňte dát like, ano. Ano, odběr, jak jsme říkali, můžete jít na náš Instagram. Taky na náš Discord můžete jít, který máte v popisku. A pokud chcete ano. Další video, tak pokud chcete další video z Reels od Ostrava, tak nám to dejte najevo. Ano, dejte tady. Ne, dejte nám to prostě nějak najevo, my to uvidíme. Ano. Super, přesně tak, ano. Sdílejte, že to se mějte lidi. Mějte se. Tak jo. A čau.